Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Ludvík. Vám, ano, Petr Ludvík, já autorem knížky Konec prokrastinace, která má velký úspěch, ale ona má velký úspěch především kvůli tomu obsahu, který souvisí s prokrastinací, ale měli bychom vysvětlit, můžou tady být lidi jako pan Jablonský nebo někdo, kdo neví, co to je prokrastinace. Prokrastinace? Já vím. Víte? Já to vím, no. Co to je? Takže pořád něco odkládáte. No, tak to víte, no. Dobře, no. Prosím vás, a vy jste přišel s knížkou, kde vlastně se zaobíráte s tím problémem prokrastinace. Jo. Jak ho řešit. Už to tak bude. Jo. No ne, tak, ale znáte to, dneska o tom napíše kde co, ale vy prý máte úspěch především, protože vycházíte opravdu z ověřených data faktů, nebo že si na to potrpíte, což je v Česku obzvlášť cený. To je pro mě nejdůležitější, protože dneska vychází spoustu takových jako nepodložených zpráv na internetu, různý noviny denně. Jo, třeba taky. Noviny denně píšou tak třetinu nějakých svých úvah a vydávají jako data. Jo. Pro nás to hlavní téma je kritické myšlení. Učit lidi, aby poznali ty kvalitní informace o těch nekvalitních. Mm. A já jsem původně chtěl napsat knížku o kritickém myšlení, ale to by si nikdo nekoupil, protože všichni si mysleli, že už ho mají. Že ho mají, ano, ano. Takže já jsem tam vlastně poslední kapitolu napsal o kritickém myšlení. Je to takový trojský kůň, že vlastně lidi jako si myslí, že mají prokrastinaci, koupí si knížku o prokrastinaci, ale vlastně je tam ta kapitola o tom kritickém myšlení. Je tam i to kritické myšlení. No a druhá věc je ta prokrastinace, on je to ohromně rozšířený, že jo? Lidi už jako ten pojem i znají, nebo je to pojímaný. No a jak se to dá teda odstranit? Tak je na to pár takových metod. Je to hodně o nějakým učení návyků, že vlastně my lidi od rána do večera, co děláme, tak jsou nějaký opakovaný návyky, takže člověk se ráno vyčistí zuby a nemusí se moc soustředit na to, jak se ten kartáček dá do té pusy. Takže jediná cesta, jak změnit sám sebe, je změnit ty návyky. Takže po nějakých malých kručkách, třeba když si člověk řekne, že by od zítřka chtěl běhat, tak je dobrý začít nějakým malým kručkem, třeba se oblíc do sportovního, jít před barák. Třeba jenom v kapuce vykouknout z okna. Jo, přesně. Abych měl takový první běžecký věm. Jako. Takový méně a co když není dobrý ten věm, že si řeknu, není to. No, tak nemusíte běhat, to je v pohodě. Ale Ester má třeba obráceně, ta naopak nic neodkládat, aby trénovala pořád a dokonce mají problém, že trénuje moc, tak to je takový opak, ne? No, já mám strach, aby nezačala psát knížky, že jo? Jo, proč? Tak ona by pak mohla napsat třeba 2-3 a to by člověk zase potom... Jo, no ne, ale vy jak říkáte, že jste si ověřoval ty data a fakta, jak to děláte? Jak si to ověřujete? Vychází takzvaný metaanalýzy, že si někdo dal práci s tím, že analyzoval všechny studie v nějakém daném oboru, tak to jsou věci, ze kterých hodně vycházíme. A je potřeba právě zapojit to kritické myšlení, že zkoumat, na jakém vzorku lidí tu studii dělali, jestli to dělali na 10 lidech nebo na 10 000, tak to je trochu malý rozdíl. A počkejte, u nás určitě bude řada oblíbených blábolů. Jo, strašně moc. Jako... No, tak řekněte nějaký takový. Tak, klasika je, že lidi věří tomu, že když se v pravý pole nebudou koukat do sluníčka, takže si zlepší zrak, že jo. Jmenuje se to sungazing, má to asi 2 miliony fanoušků a vždycky, když někdo oslepne nebo ten zrak ztratí, tak mu napíšou, víte co? Že málo věřil, že kdyby věřil víc. Že málo věřil. No a ona prvě vyjde i ve Spojených státech, nebo už vyšla ta knížka? Má vycházet v Americe, jedno z největších vydavatelství na světě vlastně, což je takový malý úspěch, protože se to málo Čechům podařilo za život. A proč je to malý úspěch, to je velký úspěch. Jo, já si myslím, že to je úspěch jako pro celý Čechy, no. No to je. A vy tam nějak se chystáte, protože tam máte mý přednášky? Já bych se tam měl přestěhovat v říjnu, že bych se tam měl přestěhovat. Nechci tam jako bydlet furt, já s tím mám rád Česko, přijde mě to tady jako hezčí být v Česku, takže budu vždycky 2 měsíce tam a pak měsíc třeba tady. A tam máte přednášet taky o prokrastinaci nebo o kritickém myšlení? Já to kritické myšlení propašovávám do všeho, co dělám. Jo. Ono to trošku vyžaduje kritické myšlení jako snahu od těch lidí, aby jako... Něco víte co, ono tam je smutný, že ověřený data a fakta jsou vždycky méně romantický a dobrodružný než ty smyšlenky. Je to tak. Takže to je atraktivnější čtení, protože tam se dočtete, že všechno je jinak, což vás fascinuje. A ještě máte pocit spolu podílnictví té exkluzivní informace, že všechno je jinak. Já mám krásný příklad, že v Americe před volbou amerického prezidenta byla nejsdílenější zpráva v Americe, že papež doporučil Donalda Trumpa za prezidenta. Papež to nikdy neudělal. Tu zprávu napsal na nějakým satirickým portálu, něco jako kdyby kluci ze Žít Brno napsali, že někdo doporučil Miloše Zemana.
a byla to nejsdílenější zpráva. Nejsdílenější zpráva na internetu vůbec, takže. Vůbec. No, tak to je ono. To je ono, no. No tak ten internet je nekonečný, takže to dělat všude, ale ona vždycky to bude mít dost příznivců. Je pravda, že to by měla učit škola, ne? Kritický myšlení. Tak to je pro nás taková dlouhodobá vize, že teďka máme předmět na pro vysokou školu, který vlastně se snažíme šířit na jiný vysoký škole, chceme udělat jako takovou jednodušší verzi pro střední školy i základní, protože si myslím, že pokud by něco škola měla učit, tak je to kritické myšlení. Ty fakta si dneska člověk dohledá, ale naučit používat mozek je docela taková užitečná vlastnost. No a myslíte si, že se to trošku zlepšuje u nás? Jako ta práce, myslím, s těma ověřenýma datama, faktama? Je to, ono se je to, na to poukazuje. Je to špatný, ale... zhoršuje se to. My už to téma, my tom děláme každý rok konferenci a vlastně já jsem letos na té konferenci říkal, že bych hrozně rád řekl, že se to zlepšuje, ale ono se to výrazně zhoršuje. Zhoršuje? Když se člověk podívá na ty analýzy, tak vlastně ty falešné podvržené zprávy jsou daleko sdílenější a kolují po tom internetu daleko víc než ty bohužel pravdivé, které jsou o trochu nudnější, že jo? Ano, to je nemají ty vykřičníky, takže... Nemají ty vykřičníky a nemají v sobě takový pel toho překvapení, že je to všechno jinak. No ale tak oni pořád říkají, že budou lidi mediálně vychovávat, což podle mě moc nejde, protože to musí vzdělávat a ne vychovávat. A druhá věc je, kde vy hledáte ty zdroje třeba v Česku? My moc nevycházíme z českých zdrojů. Jo, tak tam to jako... začíná. Tady, jo. Protože tady jako co? Protože tady nejsou moc. Dneska člověk může vystudovat nějakou libovolnou vysokou školu a nezavadí o předmět kritického myšlení, takže je to poměrně škoda, že vlastně univerzity, školy by obecně lidi měli tuhle dovednost učit, ale moc se to neděje a pak samozřejmě člověk najde i třeba od člověka, který má 2-3 tituly, nějaký zprávu, která je naprosto nepodložená. Já si myslím, že kritické myšlení stejně tak jako kvalita a podobně, že to je v ohromném deficitu hlavně na školách. Rozhodně, jo. A že to neumí ani ty učitelé. Řada učitelů. S tím se setkáme taky, že kdybyste měli učit na těch školách, tak bychom měli začít u těch učitelů. No, no tak co s tím chcete dělat? Děláme ty kurzy o tom. No kurzy, já no, o tom chci napsat s kolegou knihu novou, akorát právě problém, že ty lidi, kteří to nejvíc potřebují, tak si myslí, že to kritické myšlení mají. Jo, takže vlastně ono je to o tom, že čím méně člověk má informací, tím má větší sebedůvěru. Krásně to říkal Darwin, že ignorance častěji než inteligence plodí sebevědomí. Jo, takže lidem stačí, když si přečtou 1-2 články a už jako si myslí, že jsou experti. No, no ne, anebo je oblíbená věta, oni říkají. Jo, jo. Všichni říkají a oni říkají. Aha. A když řeknete, oni řeknou, no nevím, někde jsem to čet. Ale tady, vy máte návod na křečko restart třeba. Jo, jo. To je hrozně hezká studie, kterou dělali vlastně s hlodavcima. Já ji přečtu teda, jo. Můžu, aby vy to můžete vysvětlit. Zaprvé, uvědom si, že máš křečka. Za druhý, odpočiň si a obnov kognitivní zdroj. Tomu nerozumím úplně, kognitivní. No tam bude hodně věcí, kterým asi nebudete... No tak mě, o toho tady mám vás. Tak já začnu s tím křečkem. No tak dobře. Takže dělali studii vlastně s hlodavcema, můžete si představit křečka. No to si umím představit. Dali ho do akvárka a on se a přiklopil to průhledným víkem. A ten křeček se snažil vyskočit a první den skákal hodně a hodně narážel do toho průhledného víka tou hlavičkou. Ano. Druhý den skákal, ale o trochu míň. Ano. Třetí den ještě míň a po pár dnech to odklopili a ten křeček už se nepokusil o to vyskočit. Ano. Získal takzvanou naučenou bezmoc, která vlastně potká i nás lidi, že pár selhání nás přesvědčí o tom, že nemáme na to úspěch. Že to nejde, není šance. Že není šance. A právě Česko skončilo jako druhá nejpesimističtější a nejnegativnější země na světě v jedné studii. No tak aspoň něčem. Takže jsme trošku, no ale nevyhráli jsme to, že jo? A přitom jsme nevyhráli jsme, no to je naše. My máme rádi pěkné čtvrté místo, to je jako, to je v Česku nejoblíbenější. Žádná medaile, ale nádhera, no. Nepromiňte, no, takže my druhá nejpesimističtější na světě. No, takže jsme trošku země těch křečků, no. My jsme ten křeček, co i když je výkov oddělaný, jak už tak neskáče. No. Jo, jo. Dobře, čili odpočiň si a obnov kognitivní zdroj. Jo, zase kognitivní zdroj je nějaký rezervoár energie, vlastně kapacita vůle, která se nám během nevyčerpává, tak je dobrý, když člověk chce bojovat jako s křečkem, tak aby se na to odpočal, že? Protože ten křeček je... No já vůli považuji třeba za klíčovou věc. Ano, jo. A dobrá zpráva, že se dá trénovat, že není jako tolik vrozená geneticky, ale že se dá právě tréninkem posilovat podobně, jako se dá posilovat svaly, tak se dá posilovat vůle. Vůle. Teďko tady je. Připomeň si teorii, jak křeček funguje. No jasně. Tak jako co si mám připomínat? No, když jako myslíte to poskakování, nebo to jak funguje? Když člověk má toho křečka, tak vlastně je pasivní, negativní, nevidí v ničem smysl. Arve si do držky, co může. Zásoby, že jo. Jo, jo. Pak má plnou hubu hrachu, který je k ničemu, ale má ho. Uvědom si, že záleží hlavně na tobě, zda křečka porazíš.
No tak sečka porazil hravě, jako. Ale to, že to je na vás, že spoustu lidí jako obvinuje z toho, že nejsou spokojený, obvinuje třeba sousedy, politiky, ano, rodiče. No, no, no. Ale že je důležité, aby se jako připomněli, že to je trošku o nich, ta jejich křiček. A teďko tady je, použij inner game, překlop si negativní věci na pozitivní. No takováhle překlápečka, to není snadný, to vás rozesmálo. To byla takovou krásnou pasáž, že tam jsou všechny ty jako pojmy, které jsou předtím vysvětlený. A... Já vím, no a my na to jdeme rychle, že jo? Nekriticky rychle. No ale že si to mám inner game jako otočit vnitřně, jo. Negativní věci na pozitivní. Tak krásný český přísloví, že na všem zlý je něco dobrý. Já ho nemám člověk... rád, no ale dobře. Já říkám, když už je to zlý, tak to nemůže být dobrý, ale to je jedno. Tak někdy ty zlý věci můžou vás něčem posunout, že jo? Já vím, dneska se to ještě specializovalo, porazilo mě auto, zajímavá zkušenost, jo? No, dneska jsme ještě o ligu dál. Zajímavá zkušenost. No a takže si tam, to je vlastně všechno zlý, je pro něco dobrý, zjednodušeně, když to řekneme, že z něčeho si to můžete to. No, zvyš si orientaci na budoucnost. Jo, protože člověk, když je v nějaký těžší situaci, tak by měl vidět furt nějakou naději, nějaký malý drobný světýlko a často právě lidi, kteří jsou negativní, pak jsou pasivní, pak právě prokrastinují, tak nevidějí nějakou tu budoucnost. Takže je dobrý si připomenout. Připomeň si svoji vizi a hodnotu času. To je jasný. Zvyš si orientaci na pozitivní minulost. Pak je taky dobrý si připomenout, co se člověku jako třeba v životě podařilo. A když si nemůžeme ani vzpomenout. Jako si říkám, no tady nic, tady taky ne, no tak... Jo, tak, tak můžete jít k tomu dalšímu kroku. Tak půjdu k dalšímu, dobře. Přečti si flow lístek a připomeň si své životní úspěchy. No a já nemám flow lístek, protože na ně nemám co napsat, že jo? Tak to bylo v kapitole předtím, takže dobrý. To bylo v kapitole předtím, jak si mám udělat flow lístek? Přesně. Já tam si můžu za úspěch označit i takový jenom menší neúspěch. To je to právě o těch drobnostech, že vlastně dneska lidi čekají, že budou spokojení, až dosáhnou něčeho velkého, no ale to nemám, je dobrý občas mít radost i z těch malých věcí. No to já mám, no. Naopak, já z nich mám takovou radost, jako stejně mě umějí rozčílit, když ty malí nejsou. Nebo když je s nima problém. Zmáčkni tlačítko, křečko restart, začni znovu a lépe. Křečko restart. Křečko restart, vlastně mi tomu říká jako pomyslný červený tlačítko, že člověk by měl si to jako představit a jít a něco udělat jinak. No. Jo. A s dovolenou máte nějaké doporučení? Jo, k dovoleným doporučím si dát jako dovolenou před dovolenou, jako třeba jeden den, kdy člověk dovolenou si dá jako jeden den, kdy vlastně a dovolenou po dovolený třeba jeden den, což je hrozně to super. To máme už dva dny k dovolený, hele. Tak jeden den před dovolenou jako příprava na dovolenou a pak den na dovolenou po dovolenou. Protože v dnešní době ty lidi jako si tu dovolenou nechávají a vlastně hned ten den někam letí, pak se hnedka vrátí, hnedka jdou do práce, takže ta dovolená vlastně vystresuje víc, než kdyby na žádnou dovolenou nejeli. Že? No, to máte pravdu. Taková nárazníková zóna před a po dovolenou funguje docela. No hezky. Tak to máte pravdu a k té knížce a k tomu úspěchu vám ohromně gratuluju. Petr Ludvík! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.